Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu bych si zkusil pušnout Maxku a 550 pohárků, chybí mě, já vím, 2 pohárky, ale to je jedno. Mohl bych si otevřít tady jednu bafísku. 3, 2, 1, teď. OK. Tady ta animace je hrozně dobrá. Tak zkusíme semka. Tady padají hyperchargeky. A to jako vážně padají. OK, tak teďka Star Powerka. OK. A Spajčíka. No, takže tak. Já už na něho mám i hyper. Tak. No nic. Tak jdeme si teďka zahrát teda za Spajčíka. Když to máme takhle nový. A jdeme na to. OK, Crow baby. Jdeme na to. No nic, hnedka tak na začátku sám. Tak. No nic. Hej, zase, já už tak nesnáším tu taru. Nechápu, jak jsem ji mohl pušnout na max tier, ty vago. Oh no, tak tohle je těžké, jako ten Pierce je docela dobrý brawler. Tak co děláte vy, lobotomové? Hej, tak ty mě tady teďka necháš, tak to jsi dobrý. Díky moc, hele, díky moc. Jsem zvědavý, jak to teda dáš. No nic, to asi prohrajeme, ale ta teda je hodně silná. Tak, no nic. Že by jako, no nic. Druhý místo dobrý, ale hele. Sushi, boom. OK, 2. Kdyby 8. OK, 2, tak z toho asi nic nepadne. No nic. 75 kreditů, OK. Pak se těšte na push ze Surgem, až ho získám konečně. Tak teďka jdeme dát 550 pohárků na max. Griff, Spike. OK.
No nic. Okay. To je nepříjemná tady to. Mám ulti. Ono. Ty, tak to bylo kousek blázen. Nic. Tak to jsou kempeři, to není jako... To je na nic. Přesně o tom jsem mluvil. Spike a Grey. Prostě kempeři. No nic. Takže máme to. Jestli vám tahle season přijde dobrá, což mně hodně přijde, tak určitě tady nenechte napálit like, odběr, nějaký hezký komentář a určitě to sdílejte dál. A zvoneček, a to taky. Já bych si vzal třeba balónek. Se dostal teďka. Tak jdeme na něho. 450 pohárků dáme. Zkusíme co nejvíc. Když tohle vyhrajeme, když dáme první nebo druhý místo, tak mi to stačí. Tak dělej něco. No nic. Okay, jdeme na toho Growa. Tak bychom měli vyhrát 3 týmy. No nic. Už se ubránit. Dobře, až má 11 paverek, ok. Jdeme na ně. Jsem ve hře, jdeme do nich. Tohle je nepříjemný. Oh my god. Ok. Bum. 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 No nic. No nic. Tak. 3. místo. Ok, tak tohle by bylo asi pro tohle video úplně všechno. Nenechte vážně zahodit ten like a hlavně ten odběr. Byl bych za to mega rád, mega rád. Snažím se dosáhnout 100 odběratelů, fakt mi s tím pomožte. A tohle asi je všechno ode mě, takže čau.